pokud se nepletu, tak pořád v Japonsku je cenzurovaná pornografie. Tak vlastně jak mi to všechno dohromady jde, když oni mají vlastně jako v televizním vysílání na těch soukromých televizích různé reality show, kde vystupuje třeba nahota, animovaná nahota, pak tyhle ty automaty na spodní prádlo a takhle. Z mého pohledu vlastně jako velmi jako explicitní, ale zároveň v protipálu je tohleto. Jasně. No, ta otázka má vlastně dvě roviny. Buď se budeme bavit o tom, do jaké míry té společnost je prudérní. A potom vlastně musíme odlišit, jak si tu to, co byste říkali, co byste označili jako úchylnost, že jo? Prostě tak, kdo se může koukat na to, jak vypadá spodní prádlo, že ten člověk musí být úchyl, jo? Ale to je možná reakce na určité prostě společenské konvence a svázanost té společnosti, jo? Čili na jedné straně ta společnost je svázaná a v okamžiku, či to kyvadlo normality je vlastně vysunuto a někde zafixováno. A v okamžiku, kdy ho uvolníte, to znamená, je to anonymní, nemusíte řešit prostě, kdo je nad vámi, kdo je pod vámi a tak dále, tak vy se zase zhoupnete z jednoho extrému do toho druhého extrému. Jo. Čili potom od absolutního, jakoby, absolutního, ale od velice přesného a přísného dodržování určitých sociálních prostě pravidel a norem a tak dále. Když nad vámi není ten Damoklův meč té kontroly, tak se zhoupnete na druhou stranu prostě opravdu k nějak až k úchylnostem. Jo. Čili to si myslím, že je třeba jeden důvod, že ti lidé, oni to berou jako určitý ventil. Jo. Když prostě musíte, vy nemůžete toho šéfa poslat do háje, jako u nás. Jo. Prostě vy tady prostě řeknete, zdvehnete prostředníček, řekneš, ty mě můžeš vlíct na záda, bouchnete dveřma a odejdete. Tohle Japonec neudělá. I může to udělat, že jo? Ale on prostě to neudělá, protože v tomhle je vychováván, takže on si vzdusí ten stres prostě v sobě. No ale potom v určitém okamžiku prostě taky je to jenom člověk, že jo? To nejsou to roboti, i když se někdy takhle představují. Jo? Takže vy pak musíte prostě ten stres odventilovat. A buď tím, že se prostě opravdu koukáte na nějaký úplný ptákoviny. A nebo dokonce to mohou být i prostě zcela nekontrolované formy chování. Takže když pak máte nějaký zločin nebo nějaké násilí, tak je to vlastně až úplně přehnaté, jestli si řeknete, proboha, kde se v těch lidech bere takováhle míra agresivity. Jo? Ale to je prostě, to neznamená, že ti lidé jsou agresivní, ale v nich se nakupí té papinu v hrnec. Jo? My jedeme v tom smyslu, že my furt odpouštíme tu páru. Jo? Tak jsem poslal manželku do háje, poslal jsem šéfa do háje a tím si ulevíte. Bouchnete do stolu, dáte si pivo a říkáte, a můžou mě vlíct všichni na záda. Jo, když to ten Japonec tohle neudělá právě proto, že je svázán těmi konvencemi a i vyjadřovací prostředky, že jo? Ten jazyk je hierarchicky strukturován. My mluvíme jednou japonštinou, tak jak se tady spolu bavíme, tak když odmyslím nějaké prohřešky proti české gramatice, tak v zásadě stejným jazykem já bych se mohl bavit s panem prezidentem. Když bych byl Japonec, tak tady seděl Japonec a vy jste seděl proti mně, tak tím jazykem, kterým spolu mluvíme, já nemohu mluvit s ministerským předsedou. Prostě to je jiná zdvořilostní úroveň. To znamená, já se musím podle sociálního kontextu, já se musím přeorientovat, musím se přehodit do jiného komunikačního módu. Čili pořád se musíte kontrolovat, pořád se musíte hlídat s ohledem na širší společenský kontext. No ale ten stres se ve vás kumuluje. Že jo? Čili to je ten papiňák, který má zablokovaný ten ventil a furt se tam ta pára, ten přetlak prostě akumuluje a pak stačí jenom opravdu naprostá banalita, kdy prostě ten přetlak exploduje. Jo? Čili to je jedna rovina té vaší otázky. No a druhá rovina je, já si prostě myslím, že je to současný model. Jo? Prostě lidi hledají pořád něco nového. Jo, a holt prostě každá, byť ptákovina, byť nějaká opravdu uchylárna, tak se na to díváte s určité zvědavosti. Řeknete, no, to jsem zvědavý, to by mě zajímalo, co zase vymysleli za blbost. Jo? Nebo co vlastně ten člověk teda, co má pod tím spodním prádlem, jo? A tak dále. No a tak to by se teoreticky dalo říct, že to bude trend v celém světě, ale přijde mi, že to je primárně tam. Samozřejmě ano, takovýhle věci se dějou po celém světě, ale že bychom my měli tady veřejně na ulici automat, kde si můžeme koupit jakože použitý kalhotky, to asi tady jako zatím není. A myslím si, že kdyby se tady takové objevilo, tak by to bylo společensky jako velmi kritizováno. No, já teda bych to uvedl na pravou míru. Já si myslím, že to není obecný jev japonské společnosti. Jo. Já jsem v Japonsku prožil při dlouhodobých pobytech, jo, to znamená rok a více, 10 let, možná něco přes 10 let. Jo. Popravdě řečeno, od počátku 90. let, naposled jsem tam byl vlastně loni teda, ale jenom krátkodobě, ale těsně před covidem jsem tam přednášel na Kyushu na univerzitě jedné. A čili jsem zažil jak jakoby tu periférii, tak i centrum Japonska, ta velká města. V životě jsem neviděl automat na spodní prádlo. Jo. Za celých těch 30 let ani jednou. Je to možná proto, že ho nevyhledávám. Jo, ale dovedu si představit, že kdyby to byl všeobecně rozšířený společenský jev, tak ho najdu, neříkám na každém rohu, ale minimálně prostě někde na něj člověk narazí. Ani jednou jsem ho nepotkal. Jo. No potom je otázka, jestli tyhle jako uchylárny v úhozovkách nebo ta specifika nejsou trošku uměle vyzobávaná, protože pochopitelně, pokud vy máte referovat o Japonsku, myslím, pokud nejste seriózní médium, pokud jste nějaký tedy takový ten tabloidní nebo prostě, řekněme, trošku bulvárně orientovaný nebo zdroj, tak vyhledáváte něco atraktivního, něco, v čem jsou ty Japonci jiní. Ale osobně si nemyslím, že by to byl obecně sdílený prostě vzorek. Opravdu ne. Myslím si, že kdybychom šli jako cizinci po Čechách, tak vám takových uchyláren taky najdu celou řadu. Jo. A přitom většina Čechů se s tím v životě nesetkala.